Labská cyklostezka, to je úplně super věc, bráško. Skoro 1300 km a celou cestu z kopce. Je úplná bombice, ty vole. To musíš, vole. To chceš. Tak tě Bůh, já jedu. Něco ti řeknu, bráško, já razím takovej úplně novej druh sportu, říkám tomu šnečí cykloturistika. A na to jsou tyhle cyklostezky pro řeky úplně ideální. Samozřejmě, co jsem to dořekl, jsme od té řeky někam odbočili. Slibuju, že to je poslední kopec dneska. Já? Proč? O, nebyl to poslední kopec. Tohle Polabí, bráško. Rozumíš, tohle je nejstarší sídelní oblast Čech, nejstarší slovanský osídlení a vůbec zemědělský osídlení kontinuální pravděpodobně až 8000 let. Bráško, tady se žije, ty vole. Čechy krásné, Čechy mé. To chce. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Jo, to je pohoda. Ta příroda, bráško, ta příroda. Zajímavostí Polabí je, že když se dobře díváš, je to tu samý nahoň. Je to dobrý, ne? A teď nás někdo předjíždí. Šnečího turistu totiž předjede i tvoje bába, zvlášť když má elektrokolo. Bráško, chytráci v Praze vykládají, že se tam nedá jezdit na kole, že jsou tam kopce. Já ti něco řeknu, tady v Polabí je rovina, ale když fouká, říkám si, jestli by nebyl lepší ten skurvený kopec. S tím protivětrem to má totiž kolikrát parametry vrcholové prémie. To je debilní ten protivítr, ty vole. Celou tu dřinu naštěstí vyvažují prvotřídní výhledy. Příroda a chemický průmysl. Hold Polabí. Můžu ti říct, bráško, že to není žádná ostuda. Občas do nějakého kopce to svý kolo prostě vytlačit. Protože z kopečka to pak zas jednoho dne posviští. Já jsem hold velký filozof. To řekni ještě jednou. Já jsem ti na poprvé nerozuměl. Ne. Prosím. Normálně říkala, že mi uděluje pochvalu. Možná si říkáš, co dělám na Masaryčce už, ale řeknu ti, že po nějakých těch 500 kilometrech mě prostě už bolelo za krkem, bolely mě ruce, ty vole, bolely mě záda, no a hlavně samozřejmě prdel. A tak jsem to normálně vzdal. Je teda fakt, že to nebylo úplně 500 kilometrů, ale bylo to proti větru, no, tak děleno pěti bábama to bylo jako 500 kilometrů. A řeknu ti, že než tohle, tak to radši půjdu zítra do práce. Takže tak. Tak čau, bráško. Zase příště někam spolu pojedeme.